Do pět obálce jako kráva. To nebyla obálka jako kráva, to bylo, to bylo tohle, co jsem fotil. Já si srandu? Ne, nedělám. To by bylo normálně lepší. To jsem jako ta kostka. No to jo, ty vole, to mi pak. Co jsi viděl? Ale vidíš, kvůli mě mi to ukázal. Tak určitě. A co chceš to... zase to střelbu na bránu? Což mě 40752 bodů. No to možný. Zvedneme mlačku, ne? Mlačku. Dobře, tak počkej, já ti to restartnu. Já si to restartnu, tam začnu a vidím. Ježíš, já už si to nechal načít. Jo, takhle. Je. No. To nevidím. Tak. Je, tak bude. Vždycky být chlap. Děláte tohle pořád. No to teda jasně. Kodry ženská vaří. Nech toho. No to si děláš, jsem debil. Together we'll be mountains of flexing on where we're from. I just wanna show the world, make the most when you're young. It's only one shot to show the world who become. Together we are one, together we are strong. Together we'll be mountains of flexing on where we're from. I just wanna show the world, make the most when you're young. It's only one shot to show the world who become. Where's the love, bro? Neprostřed, vole, jsem řekl.
Tam už je tu nohu nechal. Nerváku. Ty vole, ani nevíš. No to nevím. Teda fakt nevím, jak jsem to udělala. Taková náhoda. No to teda. Tady. Ježišmarja, to je skočitě něco. Ne, na začátku. Ne, že reči. Já nebrečím. A restartuju. Ti dávají nejvíc šetrest. Vím. Jako přímo do nich. Přesně. Tak to nevím. Něco všeho, ale restartovat to teď nebudu. A ty je... Takhle. Vědě, ani nevím jak. Ty čuro mrdě, kde to tam šlo? Ty jsi kokot. Blanketní mi pásky, planující tam, co jsem si lásky. Jsem smuklenčí. Jediná básnička, co teď nám jsem byla vyskoušená. Já se to bylo potřeba. Co dělá? Co to je se mnou? Co dělá tu díru? Nechápu. No proto. Yeah. Teď panika jsem debil, protože... Předpadování nevíš. Jo. Takhle dobře jsem podařila mě kdy pokud. A do tebe na... Ty vole, co ti je? Ty debila, no, už jsi se probral, vy. To je bedaček, on se vždycky tak... Ty jsi normální, ty vole? Celou dobu nechytá, když to nepotřebuju, tak se netrefím, ne? Což dobylo. No, teď skočíš určitě tam, nebo to chytí. Jojo, tam vlévá, ty vole. Jaj. No, když se, no proto aspoň tu jednu dobu. Halloj, mám ježu. Ty jsi debílek, viď? To nebylo na brankáře. To bylo na hráče. Háčko, jo? Ty vole, dobře to. Brankář, pravá strana. Tak stůjnu. Dobře. Jo? To bylo dobrá. Jí, blbečku. Ty zbývá 4 vteřiny, ty kokote, a ty to chytíš, jsi normální. No, blbeč. Tak 10 tisíc, no. Wow. Ani na 9. Ještě mám čas. Nebych mám čas. Ježiš. Točím znovu. Tak jsme tady byli dlouho, kdybych to měla rozhrávat. Tak. Šetý!
Skvělý háčko. Háčko skvělý, ty vole. Brankář, hop. To bylo dobré, no. Jsem chtěla na druhou stranu, ale viděl se počítám. To jsem ani nevěděl, jak. Jsem ani nechtěl. Umí skákat, umí. Já. Háčko, ty jsi blbej, viď? Branky hop? Messi. Branky hop, vole, nevíš, co to znamená? Háčko, gol. Vole, ty řekni, víš, jak mi poslouchá ty hrana, když ani nevím. Já, proč mi říkáš háčko? Hráč, ne. A branky. To bylo, to jsem ani nevěděla, jak jsem to udělala, jak se to seklo. Ten hráč je Messi. Ne, to je branky, to je háčko, to je. To je, dobře, háčko. Jsi borec, vole. No, ty jsi kokot, ale. Branky, hop, doleva. Doleva, joha. Branky, hop, doprava. Pravo, vole. Jedem, hráčko, pojď. Teda, hráčko, háčko. Ty jsi háčko. Háčko, go. Ale ty jsi kokot, viď? Co děláš? Gol jsem řekla, no to je málo. No ale dobrý. Co? Nic? Mluvím. Jsi po sebe. Teda na něj, ale po sebe. Golman, hop! Ty bylo dobře. Umí, když chce, umí. Hop! Ty kokot, ale na druhou. Jsem neřekla stranu. To musíš říct, viď? Hop, doleva. Teď čeho doleva? Já mám hovor obráceně, ne, hop doprava. Ty vole, poslech. Hop doleva. Branky. Ty vole, zase. Ty máš nějaký mikrofon? Ty kokot, nemáš. Hop doleva. Teda doprava, no to nevadí. Branky, ty vole. Branky, hop doleva. Doprava jsem chtěla. Musíš mě poslouchat, vole, když se přeřeknu. Ty řekl. Branky, hop doprava. Doprava. Tak, no trafí. Hop doprava. Kolikrát ty to ještě restartneš? Lazy Town, děláš ty ze mě prdel. Co? No to byl Lazy Town. No se díváš na to. Mláčko. A vodka, ty máš tuhle písničku? Už nevím. No, od Lady Townova. Neříkej, že ne. Ježišu Maria. No ale ten modrej, víš, ten co byl sportovní, víš, jak podžral to, tak mi připomínal Landu. Aha. Ne, těma voxama, víš, a tak. Ukončuj. Máš poslední minutu 27. Pič, já musím do toho. To je já. Já chápu. Už co, blbečku. Ser. Mám kapačku.